dnešním díle vám přinášíme rady a tipy na to, jak se prakticky a levně oblékat v rámci festivalu Akademia Film Olomouc. Jak jste si jistě mohli povšimnout, dnes prší. Dokonce i kašny už nestíhají pobírat vodu a tak jsme se tady s Evou Klam Eníkovou rozhodli vylámat si z toho hlavu, ano, předveď model. To je model Pončo. Tak, velice praktické, fešné, trošku hippies, ale zároveň trošku nerd, že jo, věda, rozumíte plasty, že ano. Krásné složení, příjemně se to nosí, je to lehké, nezavazí to nikde. Jediný problém, který to přináší, je samozřejmě, jak pláštěnku po použití usušit. Jakou radu bys nám k tomuto dala? Pláštěnku můžete například dát někam, kde je teplo a sucho, tak, aby mohlo chvíli usnout. Dobře, chci se tě zeptat na jednu otázku. Jak to děláš, že kouříš v dešti? Ta pláštěnka je velice praktická, pomůže, můžete vystartit trochu ven. Máš afo doplněk? Ano, afo doplněk. To je taky skoro pláštěnka. Tohle paní přijela, že jo, na clothing, no? To je paní anarchistka. Jo. No a jak já jsem tady poslouchala, máš tomu klíto cigáro, tak ti zaslovíš. Oří, to je startka.